Takže máme tady pokračování. Čo Marťo. Já vás zdravím, ale moc se mi to nelíbí. Teda mám tady na malém stole obrovskou haldu reproduktorů, ještě k tomu jeden velký basák, který normálně na zemi nevypadá tak velký, ale tady jako zabírá půlku stolu. A to mě jako nebaví. <laughs> tak já to zase sundám. Takže dámy a pánové, vítám vás u dalšího našeho povídacího videa. Asi už tomu můžeme, Martine, říkat podcast, a jestli víte proč? To nevím, já tak moderní nejsem, takže já asi možná nějaký rozhovor? Uh, to taky, ale tohle je asi náš první formát, který se bude dát poslechnout v čistém audiu a předpokládám na Spotify a podobných podcastových aplikacích. Tak to je super. A výhoda je jaká, víte? Někdo to může poslouchat po cestě? A nemusí se na nás koukat! No tak to je paráda! Hele, uh, budeme pokračovat v tématu z minula. Řešili jsme vlastně bedny, jejich citlivost a jestli vás zajímá, jak z nás vyškubat něco zadarmo, mrkněte na to video. Možná to ještě stihnete. Dneska se budeme bavit o velikostech. No, na, na velikosti přece nezáleží, no. že? <laughs> Takže... Uh... Budeme pokračovat v té tezi, že si budeme vybírat bedny pro mě. Viděl jste, jaké vlastně mám, víte, po čem toužím de facto. Uh -huh. A minule jsem zjistil, že k zesilovači, který mám, vlastně bych potřeboval bedny, které jsou citlivé. Ale vy jste mě vlastně zastavil tím, jestli jsem si vybral už jako tu správnou velikost. A dneska si pojďme popovídat, které bedny kam patří a které jsou dělané, jakože aby byly standalone, jako vlci samotáři, a kteří k sobě potřebují ještě nějakého mazlíka. Jasně, tak pojďme na to. Tam vlastně, co se týká reproduktorů, tak na výběr jsou regálovky, to všichni známe, malé klasické reproduktory, řekněme, do 30 cm, 40 cm výšky. Jako tady za mnou? No, v podstatě ty jsou taky regálovky, ale takové vypasené, trochu jako já. A to je takový, řekněme, základ. Často i jsou zajímavé cenově třeba a tak, ale člověk musí myslet na další věci třeba. Na podstavce, nebo kam je umístit, nebo tak. A možná bych u tohle jako hmm. zůstal. Hraje to umístění v tom prostoru roli. Dejme tomu, že předpokládám, že většina to nebude mít jako já, podobně jak tady studio, ve kterém jsme, ale předpokládám, hmm. že spousta lidí bude mít obývák, bude mít pracovnu, po případě třeba ložnici. Hmm. A kdy vlastně ten prostor není řešený k tomu, aby ten symetrický trojuhelník, ten poslech, jakože všichni jste od sebe navzájem stejně vzdálení, šel udržet. Jak se tady v takovémto případu postupuje? Tam je rozhodně, a to neplatí jenom pro regálovky, ale u všech reproduktorů je potřeba myslet na to umístění, protože to je skutečně alfa omega, jelikož akustika je v každé místnosti jiná, tak je potřeba si s tím vyhrát. V nějaké místnosti a některé reproduktory lépe fungují, i když jsou dobře umístěné tady v tom trouhelníku, mm -hmm. tak lépe fungují natočené a některé naopak lépe fungují, když jsou prostě jakoby k vám na kolmo. Jo, mm -hmm. když to bez jakéhokoliv natočení o, o jakýkoliv úhel. Jiné reproduktory naopak výrobce e, už uvádí jo, přesný úhel natočení právě v tom postavení v tom trouhelníku, kdy hraju nejlépe. Jo, třeba fokal dává 15 stupňů, že je prostě takový ideál pro jejich reproduktory. Ale e, za mě říkám, vaše ucho vám řekne nejlíp a chce tomu, nebo do toho umístění investovat čas protože to je něco, co každý musíme v té v své místnosti udělat sami. Najít ten sladký bod, sweet spot. Přesně tak, ten sladký bod je tam skutečně potřeba a ne vždycky máme možnost úplně přesně dodržet ten trouhelník. Někdo to má třeba na boku místnosti a uprostřed místnosti má vlastně dveře, kam prostě jednak by ne, bylo nesmyslné natahovat kabel a nebo dávat, dávat doprostřed dveří reproduktor, že jo, který se pak bude třeba s chlebíčku obcházet. Ale nebo, a nebo může, může, být zabudovaný. No, tak <laughs> do dveří. To, to, by to, by byla, jistě paráda zvuková. Větší Ale, rezonanční ta plocha. Ano, přesně tak. Jo, hned vlastně samé výhody a sociální jistoty. <laughs> Ale, ale zpátky k tomu. Takže prostě musíme řešit nějaké, nějaké řekněme, kompromisy v tom ústavení a e, v takovém případě vždycky nejlíp poradí to ucho, než jakékoliv poučky na internetu. E, Vyzkoušet si to, pohrát si s tím jeden víkend, jak už jsou ty reproduktory rozehrané a e, nastavit si několik e, jednak. E, pozic, jo, kde budou stát a, mm -hmm. a několik možností těch toho natočení. Pokud mají zadní báze reflex, tak vyzkoušet si, jak daleko od zdi zády by měly být a vlastně tady tohle všechno řešit. A komu se to řešit nechce, tak bych mu doporučil sluchátka protože mm -hmm. tam je ta akustika místnosti úplně vyřazená z té vlastně zvukové rovnice, když to tak řeknu, tam se to vůbec řešit Ale nemusí. Ale zase uslucháte, tak máte takzvaný proximity efekt, což je vlastně to, co vám to cpe do hlavy, mm -hmm. a já znám spoustu lidí, včetně lidí z mé hudební branže, náš mm -hmm. bubeník příkladně, On nesnáší vlastně zkoušení a živáky jenom kvůli tomu, že musí mít pecky v ušách. Mm -hmm. Prostě on jako sluchátka no way a je to i jiný zážitek na ty sluchátka. Mm -hmm. Ale o tom potom, to bude možná v dalším <laughs> díle. Spíš mi řekněte, mám si teda vlastně při výběru Repráků něčeho vyvarovat, protože třeba oba dva víme, že páskový výškový měnič je specifičtější, na tohle je náročnější než klasický dynamický. A jestli jsou tady v tom nějaké základní typy, na co si dávat pozor, nebo jak si ty bedny rozdělí při tom výběru. Mm -mm. Tak rozhodně jako když řešíme ty velikosti, tak rozdělujeme podle velikostí a pak podle jejich specifik velikost a řekněme taková, takový pomocník v tom, jakou velikost vybrat těch reproduktorů je velikost místnosti. Mm. Protože vlastně řešíme objem té ozvučnice, to znamená celé té bedny, co je za těma měničema, ten, ten vlastně její prostor částečný, a pak versus prostor místnosti. Jo, e platí, že třeba do 15 metrů čtverečních je úplně e, skoro škoda dávat větší sloupové reproduktory, protože oni vlastně jednak nedosáhnou potenciálu svého v té malé místnosti a za druhé e, vytvoří tam tak jakoby e, časem až nepříjemný akustický tlak na ty uši, že bude velice e, Třeba po hodině poslechu nepříjemné dál pokračovat a, a budete si třeba potřebovat dát pauzu. Povíme se třeba o něčem, co mě má. Jak si mám ten stav uh, představit zvukově? Bude to hrát moc nahlas? Bude ten zvuk mě tlačit? Bude se tam někde být? Uh, vůbec ze začátku to nebude ani vnímatelné, ale uh, stejně jako třeba, když jsme zmiňovali ten páskový výškáč, někoho z toho bolí hlava. Jo, už třeba po 15 minutách poslechu, ty řezavé výšky, není to pro každého. A tady to bude o tom, že kdo je právě citlivý na takový ten stálý tlak, který mm. ale jako ze začátku nevnímáte, protože prostě tělo je zvyklé a mozek si s tím poradit, ale když je takhle trvalý další dobu, když posloucháte třeba celé album nebo tak, tak začne vás zase z toho bolet hlava takový nepříjemný pocit, z toho bude poslechu únava, začne jakoby, se cít, budete se cítit jako unavený z toho poslechu, nebude vás to tak bavit. Jo. A současně, když to jakkoliv ohulíte, tak ty sloupy to tam, ty velké sloupy, tu malou místnost tak naplní, že tohle všechno se dostaví daleko rychleji. Takže dejme tomu, že když mám, řekněme, místnost do 15-20 metrů, tak vlastně furt si vyschlačí s těma regálovkama. Je to mm -hmm. tak? Ano, tak by se to dalo. Dobře, říct. budu v téhle myšlence pokračovat, pak se dostanu k té mojí. Dejme tomu, že mám takovouhle místnostku, vybral jsem si příkladně ty kefy nebo cokoliv jiného, nebo Warfare Evo, mm -hmm. jsou docela zajímavé za ty peníze. U, na co si u těchto beden dávat pozor? Co se týče toho rozmístění, ještě tam nějaké pravidlo. Bavili jsme se o zadním báze reflexu, jak je to ze, ze spodním báze reflexem, jak je to s předním báze reflexem a jak je to třeba právě s tím výškáčem, tím, s tím páskovým. Mm -hmm. Tak ten zadní báz reflex jsme vyřešili. To, to je ta blízkost vlastně ke zdi, aby ne, nevzniklo takové drnčení, pak mm -hmm. jako by stojatá basová vlna. U spodního báze reflexu je zase potřeba se zamyslet a podívat se i na ten produktor, kam má ten spodní bázreflex vyvedený. Třeba ty Evo 4 dvojky, jak jste zmiňoval, ty Warf Daily, tak ty ho mají sice dolů, ale pak rozvedený do stran. Jo, to znamená, že prostě může být ta bedna úplně, co vám kabely dovolí, naražená na zeď zádama, mm -hmm. ale prostě jak bude mít něco po bocích, když bude třeba v rozích místnosti mm -hmm. a hned bude mít vedle sebe stěnu, tak zase dojde k tomu samému. – Takže odraz. – Takže zase odraz, zase problémy s nějakým tím uh, drnčením, s tou prostě stojatou vlnou. Mm -hmm. A uh, v tomhle je veliký pomocník ten přední báz reflex, kde vlastně veškeré vyzařování toho reproduktoru jde dopředu, nic do boku, nic dozadu, všecko jde vlastně dopředu. A není tam jakýkoliv problém s tím umístěním, co se týká, řekněme, nějaké blízkosti zdí, nábytku nebo něčemu takovému. Dobře, ale a... dejme tomu, mám s tím mm. takovou zkušenost, máme tady pár obrovských beden a některé z nich mají přední báze Reflex. Mm -hmm. A my tady máme jak daleko tu posluchovou vzdálenost? Tři metry? Od řekněme, tři metry asi tak. Ne? A stalo se mi párkrát, že jsem fakt jako až možná moc cítil, jak to vlastně, řekněme, ty basy na mě uh, plive. Mm -hmm. Jo, ono je to takové agresivnější, ten přední bass reflex, protože vlastně ty basy letí bez odrazu rovnou, rovnou jako by k vám, k posluchači, a je potřeba s tím počítat. Současně právě díky tomu třeba není tak nutné poslouchat na vyšší hlasitost, jak třeba vy jste zvyklý, mm. Jo, 80% žádný problém. <laughs> A tady u těchto bylen to ani není tolik potřeba. Proč oni mm -hmm. mají ten bas takový agresivní, rychle nastoupí, rychle skončí, díky tomu vlastně, že není po odrazu, skutečně je to, je to rovnou k vám. A, a je to díky tomu jednak jednodušší. Někomu, a zažil jsem už i posluchače tady, kterým se to zase až tak nelíbilo. Mm -hmm. jo, někdo na to může být na tu agresivitu těch basů a, a tu takovou akčnost, bych to nazval, jo, takový, takový citlivý. Mm -hmm, jo, takže takže ideálně pro něho horny a něco, co je lehárko. Ano, ano, nějakým takovým způsobem. Ale zmiňovali jsme ještě ten páskový výškáč mm -hmm. a ten je svým způsobem vyzařování taky jakoby specifický a když ho někdo má rád, když ho někdo má na tom reproduktoru, tak vlastně tam se právě musí myslet na to natočení, protože ten páskový výškáč je hodně takový, bych tak řekl, co do vyzařování, směrový a uzavřený. Jo? Není to jak kaluťa, kulatý, který hraje do takové Kopule, když to tak řeknu. Mm -hmm. Tady to je víc takový postupně se rozšiřující obdélník, jo, to vyzařování. Takže tam je ten úhel, kam ty výšky zajdou, je nějakých třeba 15 stupňů plus minus, jo. A když se posunete trochu dál, to znamená, sednete si do opačného rohu, na gauči. Takže tam tak. Deka. A naraz na, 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 si říkáte. Ty bedny, to, to se nějak, to něco se pokazilo. No. Já si tady dovolím kulturní suvku vlastně ze svého okénka. Uh -huh. Já jsem studiák, používám studové bedny, mám taky páskové výškáče uh -huh. a u nás je docela běžná, běžnou praxí, že jedny z beden máme vlastně na ležáka. Ale právě když máte už nějakou lepší páskovou bednu, tak tam, je, tam se počítá s tím, že ten výškač si otáčíte. Jsou normálně, jak většinou, šrouby bývají různě zalepené, abyste se do toho nedostal. Prostě bedny typu vyšších Adam Audio a podobně, tam normálně ten páskáč prostě při položení, samozřejmě by vám ten úhel se změnil, tak ho musíte vlastně narovnat. Vytáhnete, přetočíte, sedí to tam a musíte mít vlastně v tom. Je to, je to hodně specifické s tím páskáčem. A to mě teda zajímá, to může někdy vyzkoušet hodit takhle normálně hyfistické bedny mm -hmm. na bok. Co to udělá, <laughs> jestli to třeba pomůže. <laughs> a mám, mám zkušenosti, hele, hyfistická bedna a aktivní bedna nejsou od sebe zas tak daleko. For je to do zvuku. Ty vaše bedny jsou spíš ne. o té hravosti o tom, ty moje jsou o analýze. A z vlastní zkušeností vím, že se dá i hrát právě s nastavením. Že v momentě, mm -hmm. kdy si dáte výškáče blíž k sobě, tak ten poslích mm -hmm. je analytičtější, ale je když si je dáte dal od sebe a necháte ty basy, hmm. tak zase necháte vyniknout prostoru. No, tak tady s tímto jsem docela experimentoval. – Tak to je super, to je paráda. – Můžu vám to někdy ukázat? – Jo. – Super. A poslední věc, kterou jsme nezmínili. A to jsou bedny uzavřené. Hmm. Uzavřené jsou takové hodně specifické bedny. Oni se, ty uzavřenky, jak se jim často říká, tak je to o velkém zaměření se na čistotu výšek a středů. Mm -hmm. jo, protože tam už je jasné, že pokud nemají opravdu velký basák, basový měnič, tak oni nedají takovou tu hloubku těch basů, z nich to nedostanete. A pokud, tak jenom ve hodně mizerné kvalitě. Jo? A, a naopak se tam právě uvažuje u těchto beden, že prostě díky nim si vyřešíte výšky a středy a řekněme mm -hmm. takové ty vyšší basy a ten zbytek, tedy ty hlavní basy, ty spotky, dořešíte subáčem, subwooferem, basákem. Dobře, takže <laughs> Máme za sebou tu první část, a to je, když mám menší místnost, vezmu si dvě bedničky, mm -hmm. rozmyslím se sám, jestli chci páskový výškač a klasický. A chci jenom podotknout, že, ne, že uh, všechny páskové výškače nehrají prostě nějak hnusně, ale některé mohou. Jo, Není to o tom, že když to má páskač, je to špatně. Jde na každé té bedně. Mm -hmm. A co vlastně s tím subwooferem? Předpokládám, že i k těm regálovkám se hodí. K těm regálovkám se určitě hodí, protože on kromě toho, že přitvrdí tu hudbu, jo, dostane ji do nižších frekvencí, tak uh, vlastně udělá to, že uh, i když třeba v těch regálovkách samotných ten objem zvuku nebyl, mm -hmm. tak on ho doplní. Jo? On ho doplní a někdo třeba tímhle způsobem si hraje, že i do malé místnosti k malým regálovkám dá dva basáky. Mm -hmm. Jo, že, že si tímto doplní, doplní uh, vlastně objem toho, toho zvuku, celý ten frekvenční rozsah, a ned, tam ono to jde vlastně, nebo ten důvod, proč vůbec ty basáky existují, je, že v těch reproduktorech často se nedokáže nahnat takový bas v takové kvalitě, co udělá ten samotný jakoby basák. Protože když to vezmete, to je velký měnič, jo, tam u basáku doplním teda, je potřeba, myslet na to, aby byla velký průměr měniče, díky tomu se předá co nejvíc detailů, mm -hmm. a pak velký objem ozvučnice. Díky tomu zase to udělá ten, uh, jednak ten efekt basový a jednak právě ten objem, co jsem říkal, toho zvuku dokážu doplnit. co umístění těch basáků? Protože vím, že jste na to nedávno točil video. Sám vlastně řeším, jestli basák a jaký, třeba do toho studia. Mm -hmm. uh, jak to je? Stačí mi jeden, potřebuji nutně dva, musí být uprostřed, může být vedle mě. Kam umístit takový basák? Uh, já znám pár lidí, pár zákazníků našich, co mají i čtyři ty basáky. Jo, takže jako na že jim to naklepe? No, no, v podstatě asi, nebo nevím, si podsedačku pod sedačku nějak a, jako třeba při nějakých hrách, jako ten závodník, <laughs> že najeli, najeli, na pangej nebo něco takového. A to předpokládám, že je spíš teda pro domácí kino, než pro poslech ve Přes, Přesně tak, to je všecko jakoby uh, pro systémy domácího kina. Uh, Vesteru, Klasický jeden nebo dva. Jo, Když se bavíme o jednom e, sabufru, tak je to takové volnější. Opět je to o tom zkoušení. E, co je takový standardní postup, tak je, že se dává buď dopředu, před vás, jakoby mezi ty reproduktory. E, u toho basáku je to jednodušší tím, že ty basové vlny mají jinou délku, mají takovou delší, tu vlnovou délku, takže vlastně ani nejde přesně extra přesně lokalizovat, jo, odkud ten basák mm -hmm. hraje. Ale prostě jde spíš o, to, o tu kvalitu, o, o ten vlastně přednes samotných basů, než o nějakou tu lokalizaci. Uh, proto někdo si dává třeba basáky uh, vedle gauče, někdo si ho dává před sebe doprava, protože mm. to má třeba více místa na to. A zase to, se vracíme k tomu, co jsme zmiňovali na začátku, zkoušet, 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 hrát si s tím, uh, poslouchat, jo, kde, to, kde to zní nejlépe. Uh, pokud se budeme bavit o dvou basácích, tak tam v podstatě respektovat to, že ke každému v podstatě kanálu by měl být ten basák, to znamená, jeden by měl být umístěný, řekněme, v pravé části, jo, druhý v levé. Jo, nedávat je nějak na sebe nebo, nebo úplně těsně. A pak taky si všímat toho, že ne všechny basáky mají třeba jenom jeden ten měnič, občas mají i pasivní radiátory třeba dozadu. V takovém případě opět platí, jako u zadní obáz reflexu, nedávat do rohu, nedávat někde, kde se ten bas může okamžitě jakoby znásobit a vzniknout ta stojatá. A možná, než opustíme téma basáků, tak jste ještě říkal právě, že k těm uzavřenkám se hodí. Tam je to jak? No, tam je to uh, právě tím dané, jak jsem uh, zmiňoval, že uzavřenky vyřeší ten, ty výšky a středy, které vlastně jinak než přes reproduktory maximálně nějaký, nějakou tónovou korekci, která mm -hmm. ale vždycky vezme vlastně ze středů. To se tam nějakou zelně nevytvoří. Jo? Když si přidáte výšky, vezme to z vyšších středů, když basy, tak z nižších středů, jo? A tak to doplní. Uh, tak vlastně ty. Tu kvalitu výšek a středů a vyšších basů vám vyřeší ty reproduktory, aniž byste je zatěžovali těma e, hlubokýma basama. Korekcema. A tam právě pak vyřeší ten problém basák jeden nebo dva. Jo, že, že on vyřeší ty ty nejnižší nejnižší frekvence a vyřeší je v takové kvalitě, že si prostě sednou e, s těma kvalitníma středama a výškama. A co se týče těch uzavřených beden, je to věc, kterou tady vlastně řešíte Často pravidelně nebo to je okrajová záležitost? Je to, je to spíš okrajová záležitost. To už vyhledávají třeba uh, lidé, co mají větší zkušenosti s tím hyfy, ví, po čem jdou, protože uh, i když jsem to pouštěl někomu, jo, třeba zařadili jsme je do. do řekněme, té trojice těch beden, co porovnáváme, tak říkají, že to prostě takové suchopárné a že bez basáku, který oni z nějakého důvodu třeba neprojde přes manželku, nebo mm -hmm. není na to místo, do nechtějí, tak jako bez toho nemá smysl zase ty uzavřenky používat. To by člověk už skutečně musel nenávidět ty basy, jo, a mít, mít jenom ty výšky středy. A teď to poslední řešení a to vlastně proč, nebo jako to velké finále, to je Velká místnost, hodně peněz, málo žen a velká bedna. No, tak to je, to je pak taková ta hyfistická radost. Jo, jednak velká místnost, hodně peněz, málo žen. No, <laughs> prakticky v reálu si můžete představit, že máte tak jednu z těchto tří možností. <laughs> Jo, to, to je anomálie, kdyby se objevili všechny tři. Ale je to, pak, je to pak o tom, že člověk má naprosto otevřené možnosti. Mm -hmm. Může si zvolit opravdu velké reproduktory s velkými mění či s velkým objemem do té velké místnosti, kde už ty basáky nejsou potřeba, protože by tam vlastně neudělali takovou tu službu, kvůli čemu si je kupujete. A nebo někdo zvolí naopak směrem třeba Nížší, menšího, objemu, menšího objemu těch beden, nejde třeba úplně do těch velkých, uh -huh. protože právě poslouchá hodně rytmickou hudbu a chce tam ty basáky. Jo? A ty se v takovém případě, jako v takovém řekněme úzce zaměřeném fokusu na žánry, jako je třeba rapská, nějaká hodně elektronická hudba, Jo, tak tam pořád najdou i basáky u větších reproduktorů platnění. Ale někdo si třeba e, rozmýšlí, jo, tam už se řeší designové záležitosti u těch reproduktorů a je to nicméně taková e, už krásná piplačka, Protože tam už přímo řešíme jakoby ty reproduktory, jedna, které i z pohledu toho umístění v té velké místnosti často můžou být více v prostoru, to znamená ba, zadní báze Reflex nevadí, často nevadí různé, různá taková moderna, jestli víte, jak třeba Focal Sopra, kterou často tady zmiňujeme, vydali vy jste ji v recenzích našich nějakých rozbaleních, tak to je takový moderní vzhled velkého reproduktoru, který jako přes manželky občas neprojde, ale pokud zrovna ta jedna z možností je málo žen, tak <laughs> tak jako může, může být úplně, úplně v pohodě. Dobře, Martine, a já bych se možná zeptal, protože je mi úplně jasné, že vy tady docházíte do styku prostě s lidmi, kteří to hyfy se tomu věnují díle, než my dva jsme třeba kolik na světě. A můžete mi třeba čistě za vás poradit kde začíná vlastně nějaký zajímavý poslech a to regál anebo sloub. Jakože pokud si vezmete, že máte prostě začáteční kapesné v 25 mm -hmm. a strašně byste si chtěl našetřit, kde podle vás začíná taková ta, ta hranice toho, za ty prachy už to jako hraje? A jestli mm -hmm. si vzpomenete konkrétní modely. Uh, já bych uvažoval začínat co se týká reproduktorů, a to ať sloupových nebo regálových, tak bych začínal někde v rozmezí 25-30 tisíc. Uh -huh. jo, u regálovek za tu cenu dostanete menší objem, často o něco vyšší kvalitu. Uh -huh. U sloupovek zase ten objem a řekněme o něco málo nižší kvalitu než, než u stejně drahých regálovek. A konkrétní modely, Nebuďte slušní, řekněte to. <laughs> <laughs> Konkrétní modely. Napadá mě, veli... co se týká regálovek, tak velice se mi líbila třeba od Focalu 906, Maria. Mm -hmm. Hezký rozsah, dynamický reproduktor, bass reflex dopředu. Sice trochu vyšší na regálovku, ale pokud u někoho výška nehraje roli, tak to je. Tam, kde bych viděl takový ten začátek, kde má smysl do toho investovat, nejenom něco jako ze spotřebitelského hlediska, ale skutečně investice s tím, takovým tím pohledem, že si něco koupím, a třeba už to, po... budu, už, už to bude takové, to, že si to pustím a mráz na zádech. Jo? Přesně tak, přesně tak. A současně, jakmile se dostanete do stavu, že chcete jít k lepšímu, tak třeba vám to hodí půlku peněz na to lepší. Jo? Mm -hmm. Ten prodej zase těch beden, pročet. Ty pasivky si drží, tu, si drží celkem tu cenu a jelikož tam není žádná elektronika, tak vlastně nijak zvlášť nestárnou. Co se týká sloupovek, já bych tam viděl například Dali Oberon, je docela zajímavá řada, teď končící Chora 826, moje mm -hmm. oblíbená, která byla původně ještě přes 30 tisíc, teď je jako něco zajímavější ceně a Zmínil bych i tu, a tam to bych viděl takového černého koně, zrovna tu Vardale Evo řadu, mm -hmm. kde ta regálovka, ta čtyři dvojka je někde 23 tisíc, Tak to bych říkal, že to, to je jako minimum. Jo, to jo. Se, opravdu, kde ten zážitek z toho bude, a, a níž bych nešel, protože tam už se dostáváme prostě do té spotřebky. A do velkého kompromisu, co se týče toho zvuku. Přesně tak. A co se týká sloupovek, klidně bych zase použil ty čtyři trojky, jo? Ty, ty, ty menší sloupy od, z té řady Evo. Mm -hmm. To je někde 35 jsme a jako výborná záležitost. Jo? Opravdu na ten, řekněme, na ten vstup do hyfy. Na ten vstup do hyfy z toho pohledu, že s něčím chceme začít a aby to mělo smysl. Jo, člověka, když začíná, to je jak na kytaru, když začínáte na nějaké plečce a nebaví vás to, protože to zní blbě, jo. Jo, tak tady platí to samé. Jo. Já jsem si tady tímto prošel, když jsem moje první kytara stala asi 2000, nebo si představit, jako co z toho lezlo. <laughs> asi z <struny většinou. <laughs> uh, dobře, já bych si dovolil kvitovat vaši 826 odchody, protože si myslím, že je povedená bedna. A osobně regály předpokládám, že pro mě nejsou, ale já jsem si hodně zabiloval vlastně perly od Xavianu. Hmm. Protože to je bedna, která je úplným opakem toho, co mám doma, což znamená neskutečně barevná a tím basem strašně zajímavá. Ale ať to není jenom u nás, poprosím vás všechny, kdo nás posloucháte nebo sledujete, napište nám vlastně buď to, jak jste začínali vy, anebo doporučte třeba ostatním divákům, po případě čtenářům, posluchačům, kde byste začali vy? Co by vlastně podle vás bylo to minimum, co už může hrát? A teď neřešíme zesák, ale řešíme bedny. Předpokládám, že tady už bychom potřebovali zesák kolem 20, 30, aby už to něco bylo. Určitě, určitě zase myslet na to, jak jsme mluvili v minulém videu, pokud jste neviděli, určitě mrkněte, tam jsme řešili citlivost a výkon. Takže řešit to v tom smyslu, vybírat ten výkon vůči té citlivosti reproduktoru. Mm -hmm. Takže dovolím si to zhrnout. Pokud chci, pokud mám, řekněme, jenom poslech, mě něco, mně stačí dvě regálovky a neprožívám to moc. Pokud mám menší místnost, dvě regálovky, basák a dát si čas s tím pohrát, a pokud vlastně to nebudete moc dlouho najít. Vy zjistěte si něco o akustice. My si o tom taky někdy popovídáme, ale jde o to, že čím vlastně máte rovnější stěny proti sobě, tím je tam víc odrazu a tím se to víc uh, mrví, ten zvuk. Přesně tak. Pokud jste feinčmaker, můžete si zvolit uzavřené uh, sloupy, k tomu basák, ale to je fakt uh, zajímavé. Sám jsem vlastníkem uzavřených beden. Uh -huh. Je to zajímavé s nimi žít. A... Takže jste vlastně takový feinčmaker, že? Jste si řekl. <laughs> <laughs> Nemám basák, no, to vlastně teďka delano, ale... <laughs> no ale. No, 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 už to, to leze. <laughs> a pokud teda vlastně máte větší místnost a můžete si dovolit právě tu místnost naplnit tím zvukem, tak prostě kas, spíš kašle na regálovky, dát tam pořádný sloup. A já jsem slyšel jedno orčení, které, které prostě se mi strašně líbí, samozřejmě ne ve všech případech, ale prý sloup mi neměl ten basák potřebovat protože je to tak velký, nebo by měl být tak velký reprák, že by to mělo vyzařit i ty spotky. To je pěkné, když by to tak bylo. <laughs> Dobře, my vám moc krát děkujeme. Prosím vás, pokud se vám naše pokeci líbí, Pomozte nám je protlačit trošku dál. Klikněte nám odběr, klikněte na zvoneček, ať vám žádné video neuteče. Sem tam pro vás připravujeme zajímavosti nebo nějaké laskominy. Minule jsme, jak jsem říkal, na začátku videa něco rozdávali. Podívejte se, nepřeskakujte od začátku do konce a vy zjistíte, jestli náhodou se na vás ještě nedostane. Máme tady pár novinek, které plánujeme, takže buďte s námi, buďte v obraze, ať jste vlastně přímo v událostech, přímo v jádru dění. Marto, díky za vaše cené rady. A slunce v duši. A slunce v uších. A to ještě lepší. <laughs> Teďka ten odběr. Teď. Hned teď. Teď.